Ahoj, pět se hlásí Dr. Rozet s dalším dílem ze Kingdom Two Crowns DLC Deadlands. Tak jo, jdeme na to, jedeme, koupíme... Počkej, asi já nemám drahokamy, nic nekoupíme. Jsem chtěl koupit ještě ještěrku, tu máme teďka. Brouka koupíme, brouka chci. Brouka já rád. Jako ta ještěrka bude lepší asi, no. Ta bude lepší. Pač může tak nějak utočit na všechno. Ale... Ještěrka bude lepší. A ten pohyb mě tak štve, ten je tak pomalý, sakryš. Dobrá. Ono by bylo dobrý si na velký vlny brát ještěrku a na zbytek mít brouka, že jo? A to by bylo asi ideální, ale kdo se má furt s tím přepínat? Moc peněz. Tak jo. No, musel jsem bohužel jako nějak trochu komentáře na YouTube upravit, pač já nevím, já jsem to říkal několikrát, opakoval jsem to vždycky, že nechci, nebo nepřeju si. Je rozdíl radit a je rozdíl říkat, co mám dělat. Jedno je vítané, rady porady jsou vítaný, ale říkat mi, co mám dělat, to je backseating. A nikdo nemá rád, když mu někdo říká, co má a jak to má dělat, že jo? Zvlášť, když se na to neptá. A jak jsem musel trošku poupravit komentáře u některých lidí, kteří to nebyli schopni stále pochopit, bohužel. Tak je to, jak to je, no. Co se dá dělat. My čekáme na večír. Novičír. Škoda, že tady nemám věž, ty bláho. Ale dobrý, že mám katapult hnedka vedle. Ta věž mi tady štve trošku. Věž by se tu hodila. Hlavně nemám balisty. Nemám balisty a... To by bylo docela šikovný mít. Tak, to by hoši měli trošku se ohřát. Dobrý, hele. Počkej, aktualizujem. Mám víš tady, kde máme další zeď? Je daleko, co? Strašně. Pojď sem. Tohle to je úplně... proč si ho nemůžu vzít, když se hejbe? To je taková ztráta času šílená. Jo, jak on se hejbe, tak já si ho nemůžu... Dobrá, sem pojďme. Tohle to vybrakovat. Tady je ten brouk, nebo tady je ještěrka? Tady je brouk, ok. Tady jsou... Tady mám tábor, ne? Nebo nemám? Musím upgradeovat asi zdi. Další zeď je až tady? Vidím dobře? Já to mám docela tmavý, já mám jako přirozeně stmavený monitor, ale tady byla zeď. Tady někde další, tady možná zeď, to vypadá jako zeď tady. A... To je jako, to je všechno? Tady není žádná, to chcete říct, že tady je takhle obrovský prostor? To je moc. To je moc. To není dobrý, hele. To není dobrý. To se mi nelíbí. OK, počkej, musíme se najíst. Jinak se mi zastavíš. V nevhodný moment. No nic, upgradeujeme tady ty zdi. Pojďte, stavaři. Šup na to. Je škoda, já si myslím, že ty stavaři z těch katapultů, když je den, že mi půjdou to, no, jako dělat věci. Ale oni nejdou. Jo, jako že mi půjdou pomáhat s různýma věcmi. Ale ono ne. Co tady, hoši? Co tady? Jak se tady vede? Jak se tady daří? Co tady děláte? Máte peníze? OK, máš peníz. Tady je zeď, OK, tady je zeď. Tuhle postavíme, tohle je nic, OK. Tady máme spousta věcí, to byla jedna zeď a tady je další zeď, OK. No to musíme, tady to musíme vyto. Tady to musíme, líbíkácet, hele, lidičky tady jsou. Tábory jsou tu super, tábory jsou to dobře rozmístěný, to se mi líbí, to není vůbec marný.
To je fajn. Fajnový. Tak, tohle to tady postavíme zítra. To bude projekt náš zítřejší. Tentokrát se asi uvelebíme na téhle straně, pač tady není katapult vůbec. Tady na téhle straně není katapult. Bankéři, pojď sem. Dělej, ještě než zapadneš. Vem si to. Vem si to. A utíkej, schovej se. Tak, my tady máme pikemana, tady není pikeman, ale... Tak si pojď, tady si dáme jednoho kopíníka. Je, počkej, já nemám ještěrku do prčic. Tak nic, sakra. Sakrič. Vidíte to? A to bude přesně ten problém, že já na to budu zapomínat to přepínat furt. A jo, to bude ono, no. To bude velký problém. Bude velký špatný. To bude velký špatný. Oh, těch je. To jsou jak hujerovi. My jsme od stréců hujerových. No, hoši, kreslírna, opatrovejš. Ještě, tak. Dobrá. To bylo relativně easy. Ten upgrade na ty lučišníky je fakt silný, ty bláho. To vylepšení lučišníku je dost silný. Šup, jdeme na to. Stavíme. Musím postavit všechny ty zdi teďka. To železo musím odemknout vlastně, ježišmarja, jsem na to úplně zapomněl. Proč tady jsem, že? Co tady vlastně dělám? To je to, co tady vlastně dělám, že jo? Železo. Hele, lidi, a jako jdete nebo co děláte? Tvoje, já tady nemám stavaře na téhle straně. Tak to je ještě větší špatný, než jsem si myslel. Počkej, to já nemůžu teďka jít, protože on to bude mít rychle postavený, tuhle zeď. Já musím zadat aspoň tu kamenou první, to bude trvat díl, pak odjedu, koupím nový stavař a oni se přiběhnou vlastně, no, už stihnou možná sem přiběhnout. Dělej, stav. Tak, šup. No nikam nechoď, ale, dělej, postav to dál, doufám, že tady bude mít teda katapult už konečně. Kámoši přišel na pomoc, výborně, už jste dva, to by měl jít rychlejc. Bum. Další. Postavil se mi tady nějaký jako... Nepostavil se. Hele, farmu můžem postavit. To si pište, že ji postavím. Aspoň jednu, ty bláho tady. Aspoň jednu můžem postavit. Jinak to je docela špatný. Teď jsou tři vojáci? Tři rytíři? Ne, dva jenom. Okay. Jen dva, jo. Na dva stačí relativně. Co je? Tamhle slunce za mraky. To je jak poledne nějaký. Dobrý. Tak, výborně, máme. Proč? Jo, protože se začal stavět novou tu vlastně. Do prčic. Občas tak jako člověka naštve tohle znovu stavění a znovu bourání těch budov. Tady se mi postavil ten. Snad tu budou oba jako. Ne, doufám, že tady bude katapult a tam bude kopijník. Ono se to nezmění, co? To prčic. Nebo jako kopíník a tam zůstane ten katapult. Ne, já nechci. Já chci tady katapult. Tady chci katapult. Oba jsou tady. Dobrý. A co se postavilo tam teda? V tom případě. Nic, tam se to prostě zrušilo. Dobrá. Hele, máme tady spoustu věcí. Potřebujeme naverbovat lidi. Potřebujeme dva nový stavaře, pač. Takhle, potřebujeme novýho tebe, jeden, dva. Dva nový farmáře, tak, a stavaře, aspoň jednoho novýho. Já mám pocit, že nemám lidi už volný. No, vypadá, že ne. Tohle teda ten farmářský. To vypadá jako farmář, on má, co to je, jak Mandragora. Jak vytahuje, jak byla v Harry Potterovi, ne, ta, jak to řvalo. To vypadá, jak by vytahoval něco takového. Tak to je asi ten farmářský hermit, který je mi k ničemu. No, k ničemu. Vlastně není teďka. Teďka, jestliže plánuji nějaký výměný tady pokusy, hokusy, tak by se mi docela hodil i. Můžeme tu farmu... Můžeme to zkusit rovnou teďka.
No já vím, kdy jdu. Můžeme to zkusit tady postavit a budeme mít výměnu, tak a budeme tady mít ustájený ty moje mounty. To je super, katapult máme teda. A oni už útočejí nebo bude klid teďka nebo co bude? Nemůže být klid přece, ne? Proč by byl klid? Vlna nebyla, ne? Nebo... My jsme si všimli asi. Vypadá, že jsi bez útoku. What? No. Se zalekli mého nového opevnění a katapultu. No. Zase tu není ten s tím kopím. Já ho tady koupím a on tady není prostě. Co to je? Co to je? To je spoura normálně. A tady je další zeď. Super. To je normální spoura. Máchale. Tady je další. Ta pravá strana je super. Ta pravá strana se mi tak líbí. To je paráda. Tohle ještě osvobozovat nebudeme. Tyjo, ale to je strašně dlouhý ty ostrovy. To už je tak strašně dlouhý ty ostrovy. První portál je někde tady až. To je šílená dálka, hele. To je strašná dálka, ale. No musíme rychle se rozšířovat, že jo? Já furt nevím. Kde je molo? Kde je přístav, že jo? Jsme vpravo, jsme vlevo? Kam jdeme? No furt nevím. Tady se pak budeme rozšířovat dál, to je jasné. To je jasný. To jako dál... Pojď, hele. No, tady to bude muset obestavět, pokud to půjde ideálně. Ty, ona tady je zeď, jaj. Je tady někde poblíž ještě zeď, prosím. Jednu zeď bych prosil, prosím. Bych si vyprosil. To bych si teda vyprosil, lidi, no. Tak to jsme pěkně volili, hele, čiče. To bude muset jít možná přes tábor. Což je blbý, pač, já nemám pekaře. Hermita. Já nemám pekaříka. No, a já, když mám pekaře, tak nemůžu lákat lidi, že jo? No, to je špatný. Velký špatný. Dobrá, tady jsme tak nějak jako v pohodě. Hele, máme peněz asi dost, tak si koupíme tady sud. Aspoň jeden, to zapálíme, když nemáme ještěrku. Jo, tady mám mountů. Já jsem koupil tohle vlastně, ok. Ani nevím, co jsem koupil už. Začíná být tak v reálu. Dobrý, dvě farmy, to bude asi prozatím dobrý. Tady máš peníze, užij si to, kámo. Ty balisty mě štvou, ty bláho. Já nevím, jak se přišel od toho borce s tou balistou. Do prkínka, ok. Ok, shit. Vyměnit rychle mounta, jdeme. Extra lučišník, ten na zachrání, to je ten přesně ten rozdíl, který... Doprčic, který to je? Ne, to je ten špatný. Ne, on ty zrovna pojď sem. Ježišmarja, to je... No, teď otázka na kterou stranu, jestli na pravou nebo na levou. A on už nemůže chodit. Já ujedu tyhle co 10 metrů, ani ne. A on už nemůže, on už prostě nemůže. Ta ještěrka je totálně... To je absolutně z formy. A potřebuje trénovat. To potřebuje jako fakt nějaký pořádný trénink. Hele, díky za ty zlaťáky, ale myslím, že... mi to teďka jako asi nepomůže. A co jako? Tyhle, ten útok je na druhé straně. To bude blbý. Tu... Ještěrko, proč se nechladíš? 15. Ta ještěrka...
No dobrý, nevidím tu davy, který by utíkali odsud. Vypadá to, že jsme to zvládli, anebo ten útok ještě jako nebyl? Byl asi, protože sud použili už. OK. Zvláštní. Počkej, jak si vezmu zpátky tohodle. Já z té ještěrky nemůžu normálně, to je... Mě z ní klepne. Ale proč to přepadává? To nemuselo vůbec přepadnout. Hele, tohle to postavte taky. Musíme, máme tady resty. Máme tady resty vzadu, musíme to postavit. Starý zdi. Vylepšit, tak. Koši, navalte peníze. Tak jo. Máte někdo peníze? Teď nemáte, co? Teď nemáte. Když si to můžu vzít do toho měšce, tak nemáte. Ale jakmile mám play měšec, tak mi to tady všechno vyhodíte. No proto. Tyhle, tady je ta zeď. OK, až tady je zeď. Dobrý, další je někde, kde? Další je někde úplně... Počkej, zkusíme naverbovat ještě lidi. Tady jsou hnedka, ne? Hned tady jsou, no jasný. Pojď sem. Dobrá, cool. Tady je zeď, dobrý, před táborem, to je fajn. No, fajn, tam bude málo místa, tam se to nebude rozšířovat. Tady ale vypadá, že zeď. Jestli tady nebude zeď, tak je to špatný. Ale vypadá, že by mohla být. Můžete zrušit ten příkaz? Oni to nestihnou. Chcem dojít. Nechoď tam už. Už tam nechoď. Nedávej mi peníze, nezdržuj se. Už tam nechoď, už pojďte zpátky, Joši. Rozšíříme se sem. Přemýšlím o tom, ale... Nejsem si jistý. Dramatická hudba. Utíkej, nedávej mi peníze a utíkej. Dělejte, vypadněte, stavaři. Ty polové! OK, tak jsme přišli o dva stavaře. Yikes. Jeden kladivo, druhý kladivo, tak to je 6 a zlaťák za ně, to je 8 zlaťáků v loji. Jesus, a dva lidi. Fuck, a lučišník ještě. OK, to je 10 zlaťáků, 11 zlaťáků v loji. Připravit k palbě! Zavířit! Pal! Jsem byl moc venku. Tak, chcípněte, obludy. A rychle pro ty lidi. Lučišník? Yes. Tak. Lučišník. Pojďme stavět, tyjo, ale já nebudu být volný stavaře vlastně teďka. To je jedno, pojďme se rozšířit. To bimbam je strašně... takový záhadný. Takový... že se něco chystá. Hele, stavaři jdou, dobrý, tak já tam počkám. Já tam počkám u toho. Ty plýtvám normálně penězma. Ta řeka, na tomhle ne, ale na tom prvním ostrově, ta řeka. Já se divím, že tam je nějaká voda ještě. Že to nevytlačili ty mince, který mi tam vypadaly. Který mi tam spadly do té řeky. Protože... tolik peněz, co mi tam spadlo. Ty krásu, mi tam spadlo snad víc peněz, než jsem utratil na tom ostrově. Šílený. Tak, pojďte, stavte. Dobrá. Rozšíření. Rouka si kupovat nebudeme teďka. Nebo možná vůbec. Já nevím, co ještě musím koupit na těch ostrovech. Je to železo vlastně do pečic.
bych si měl zajet. Bude mi stačit to, co mám teďka aktuálně? Hele, dejte mi nějaký prachy, Joši, vy máte určitě. To bude stačit rozhodně, až. To se staví automaticky ten důl, nebo oni tam jdou? Tyjo, teď nevím. Uvidíme. Doslova uvidíme. Pač, jedu tam. Jenže teď otázka, jestli to je za prvním portálem, nebo... Nebo už tady. A, tady už, super. Teď otázka, druhá otázka, jestli mi budou stačit peníze. Jo, budou, dobrý, to je peněz. Okay. V pohodě. Bum, bum, bum. Jo, staví se to automaticky, fajn. Paráda. Takže můžeme upgradeovat barák. To je super. Jak to vypadá? Hele, normálně, jako... Sice makat v dolu, to není nic moc. Jo? To není nic moc. V dole. Ale... jako musím říct, že ti, co jsou v tom dole, to mají nejlepší. Na ně absolutně nikdo neútočí. Ti, co tady žijou, ať už jsou to stavaři, farmáři, nebo lučišníci, nebo tyhle, jakýkoliv nezaměstnaní, tak ty prostě chudáci, je ono se to postavilo předtím, proč se to nepostavilo tady zatím? No, ono by se to tam asi nevyšlo. Tak tihle chudáci všichni žijou v neustálém strachu ze smrti. Protože na ně furt někdo útočí a furt jsou pod útokem, že jo, a zabíjejí je a unášejí je a to je to prostě katastrofa. No a ty, co makají v tom dole, tak sice jako práce nic moc, že jo. Plat asi dobrý, ale řekl bych, že pracovní podmínky nebo je zase tak úžasný. Tak ti jsou v klidku, jako. Sice jako makaj, ale tři. Žádný útoku se bát nemusí. Tak tohle, prosím pěkně, je velmi na prd. Protože oni musí ten sud doválet až k tomu katapultu. Taková salva na tu slepici, chudák. A netrefili se stejně na tu první. Bim bam, pozor, hlášení, bim bam, stále jste naživu, bim bam. Brzo, ale zemřete. Tak. Ten tábor tam nikdo není, myslím, že jo. Je, se tam schoval ve křovi. Je jako, hele, borec tam šel si dělat potřebu a já jsem ho... Nikdo jiný tady není? Je, jenom jeden. Já jsem ho vyrušil. Slyšel asi na velkou. Šel asi na velkou a jsem ho vyrušil. Počkej, najíme se. Já nemám farbáře, ale on se jich sem se moc nevleze, to je ten problém. Ne, jo, vidíte, jak to roluje? Odsaď až tam, to je šílený. Ne, nedávejte mi peníze, to nemám kam dát. Jo, další farma, nice. Tady nic není, normálně, tady je prázdno, prostě pusto prázdno. Já potřebuji stavaře, aspoň tak dva stavaře. Hele, paňáku, vypadni. Ne, vypadni, já nechci. Tři stavaři. Tyvo, to je lidí? To je lidí? Tři lučišníci. Máte někdo nějaký peníze? Já potřebuji upgradeovat ten hrad. Jsem ještě neměl, tyjo, myslím, že vůbec na takový úrovni. Tady bude mít penízky. No, ten druhý taky. Jasně, hoši. A zrovna tam prasklo pole. Tak, pojďme upgradeovat hrad. Se upgradeuje samo, to je dobrý. Wow. I zdi se změnili. Wow. Co z toho bude?
No nekecej. Či jo, to je hrad. Hele, tady můžeme dělat bombu, jo, teda. Tady můžeme dělat tu bombu, okej. Vem si to všechno, prosím tebe. A já můžu dělat rytíře, ale já... Máme to, no, my máme plno. Nebo plno, my máme... lidí málo. Abych se zbavil pak lučišníků, těchto loběj. Už ani nepamatuju, jak vypadá ta zeď normálně. Se tady podíváme ještě na tu zeď, jak to vypadá. Vypadá to pěkně, hezký, cool. Tak to můžeme pak upgradeovat všechno, co? Ty kráso, to je drahý, to je jako svý a drahý, no. No, budeme upgradeovat, co se dá dělat. Hele, peníze máme, dobrý, zima je snad daleko ještě, už ani nevím, kolikátej je den, se musím pak podívat, máme den 146, dobrý, to snad bude v pohodě. A jo, musíme se rozšířovat, abychom se dostali blízko k portálům a začali je masakrovat, to by taky chtělo. Pro dnešek to je ale všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like a my se uvidíme zase, jako vždy, někdy příště. Tak čau.